Tak, je tady pan Odvárka. Dobrý den. Tohle se mi zdá dokonalý gentleman, ten pes se nažere a otře si držku. Vychovaný. Ještě jednou. Tak. To je vědomí. No a pak tohle je taky dobrý. To se možná dělá jenom proto, aby se to natočilo. Tak to souvisí s tím, o čem jsem mluvil. Uděláme cokoliv, aby jsme to natočili. Je to divný, ale pak se na to všichni rádi díváme. Tak, to by bylo všechno.